Ahoj, já se jmenuji Magdalena a vyrábím pro vás krásné deníky, bloky a jiné papírenské poklady tak, abych do vašeho života mohla vnést trochu barvy. U mě nenajdete žádnou šeť a nudu. Deníky jsou vázané v knihařských plátnech s mojí vlastní autorskou malbou. Bloky taky knihařské plátno doplněné malbou, tím, že všechny kolekce jsou sladěné. Dotýkat se knihařského plátna je zážitek. Má příjemnou strukturu, dělá hezké hrany na denících a je hřejivější. Oproti různým plastovým obalům je prostě na omak teplejší. Plast bude vždycky takový studený a hladký. Jak vidíte, tak knihařské plátno je z jedné strany barevné, to je ta samotná tkanina, a z druhé strany je bílé, to je podlepované papírem nebo bývá tam nějaký zátěr jako hmotou. Prodává se v různých barvách a já používám knihařská plátna od českého výrobce s takovou jako průměrnou tloušťkou, jsou relativně hustě tkaná a mají hmotnost asi 150 až 190 gramů na metr čtvereční. Stejně jako s papíry, tak i s plátny jsem dlouho experimentovala, než jsem přišla na to, jaká plátna budou nejvhodnější, na které plátno se nejlépe maluje a jaké barvy použít. Navíc proces nejde zcela opakovat, takže každý deník a vlastně i blok je unikátní. Navíc si odstíny barev sama míchám, takže se nedá dosáhnout toho, aby byly pokaždé úplně totožné, a ani to není mým cílem, protože moje deníky to není strojová velkovýroba, ale pomalý proces. Používám taky od českého výrobce, snažím se podporovat české značky. Myslím si, že mají opravdu jako dobrou sytost, trvanlivost, respektive stálost a odolnost v otěru. To znamená, že vám nezůstávají na rukách, když na ně saháte. A všechno teda testuju na vlastní kůži a samozřejmě vycházím z technických listů výrobce. Pokud chcete vidět vývoj mých výrobků, respektive maleb na denících, můžete se podívat třeba na další video, kde je průřez mou tvorbou. Ať se vám deníky líbí a ať se vám do nich hezky píše. Pěkný den.